Takže čau lidi, já vás vítám u mého druhého dílu s tutoriálem na TNTčkové dělo. Teď si ukážeme, jak to funguje. Takže tady jsou repeatery, tady je tlačítko vyvedený nahoru a sem. Takže tady si dáme TNTčka a nezapomeňte dát všechny tyhle repeatery na nejdelší prodlevu. Ještě vám ukážu, jak se to staví. Zmáčknu tudlík, tady ty TNTčka se zapnou, bouchnou a vyhodí tam to. Ten bouchne. Možná nám to udělalo džuznu, jo, udělalo. Ale ne tak velkou, protože to ještě nedolítlo na zem, než to bouchlo, tak to bylo ve vzduchu. Tak my si ukážeme, jak se to staví. Budeme potřebovat TNTčko, stone slabby, pak budeme potřebovat tlačítko, redstone a redstone repeater. Takže si uděláme díru 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. Do toho si vyplníme stonem. Tak. A kolem toho uděláme takovýhle obvod. Sem nakonec si dáme stone slab a ještě budeme potřebovat kyblík s vodou. A sem jedno od toho si dáme takhle čudlík. A tady si vyvedeme redstone. Tak, sem si dáme jeden redstone a tady dáme 4 redstone repeatery. Pak si to vyvedeme jedno od toho. Tady si dáme 2 redstone repeatery. Tady dáme takhle redstone nahoru. Tak, tady všechny na maximální prodlevu. Tak, a teď už jenom jednoduše naplníme TNTčkama a zmáčkneme čudlík. Vybouchne a TNTčko nám bouchne. Jsem rád, že jste viděli toto video a uvidíme se, lajkněte určitě, dislajkněte, odebírejte a uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.